Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dílu, tady z našeho dobrodružství z Mórie. Minule jsme si postavili velkou pec, abychom si mohli vyrábět, kazat ingoty. Jo, jsme teda tady v té lokaci toho Dvarou Delfu, snad už to budu říkat správně. A no, Dvarou Delf je teda tady opuštěné trpasličí město, respektive opuštěné trpaslíky, ale žijí v něm orkové, takže první věc, co byla, že jsme tam vlezli, že na nás nějaký ork stejně naběhl. Pochom, tady můžete vidět potom další, jo, že tady je nějaký Frárův outpost, jo, což lokaci těchto outpostů jsme zjistili tím, že jsme přišli sem a přečetli si nějakou knížku. Jo, plus tady máme vlastně lokaci Durinovy, no, Forge, jo, Durinovy, no, co je to Forge? Vy určitě víte, prostě Durinovy Forge. Jo, takže tady máme jenom nějaký lokace, kam se teda časem budeme potřeba dostat, protože to máme v rámci nějakých questů. Jo. Tady ten Desolation Outpost, to je právě ten Frárův, který máme na mapě. Jo. Pokud bychom dokázali otevřít tuhletu bednu, na což potřebujeme teda Balinův klíč, jo, a Balinův klíč se dělá... Jo, on zase nejde udělat v té Kuzdul Forge, tak v normální Forge, tak dělá se právě z těch kazat steel ingotů, takže budem potřebovat prostě zlato. Jo, a asi nám nezbývá teda nic jiného, než zase vyrazit do města. Já tomu budu říkat město, protože ono stejně, myslím, Dvarou Delf v trpasličtině znamená prostě město. Jo. Tak... Jo, tam zase troll mlátí něco. Jo, nedaj mu pokoj a nedaj, no. A taky pak tak dopadaj. No, uděláme si kladívko, pak trola vyřešíme třeba my. Jo, tamhle máme vargy. No, vargy, nebo... Že to je varg, jako s A, ne s O. Jo, varg. Jo, oni jsou trošku problém v tom, že když jim dáte ten shield slam, tak oni se zpamatují, takže máte jenom čas na dva útoky. Jo, takže žádný trojútokový, teď dokonce. Jo, jsou prostě rychlejší, takže je potřeba s tím trošku počítat. Jo, a vidíte, že třeba jako prostě dva blbý psy a jako stojí mě to skoro celý armor. Jo, na druhou stranu z nich padají hidescrapy, občas i přímo jako hajdy. Takže takhle. No, ano, takže takhle jsme přišli v podstatě o celý armor, jenom kvůli tady dvou psům. No, nevadí. Vlezeme dovnitř a... Jako říkám, moc se mi nechce tady jako procházet tím městem, jo, pokud nemám novou zbraň. Takže možná kam bychom se teda mohli vrátit. Tak tady jsme si začali kopat takovou boční chodbičku. Jo, tadyhle máme plošinky a tak. Respektive můžeme jako asi nahlídnout, no, nakouknout dál, ale já bych se teda radši vrátil sem. Jo, tady jsme našli teda ložisko. A jo, ne přímo tady, ale jako za rožkem jsme našli ložisko železa, které ale bylo vlastně jako jo, že normálně jako je v kameni, jo, potom v těch hlubinách bylo v granitu a tady je v adamantu, jo, takže díky tomu jsme získali nějaký ten adamant, jo, a tady můžeme pokračovat asi dál. Já to nebudu moc tlačit dopředu, protože ono to má, jo, jasný, takže tady máme orčí pevnost. Jo, tadyhle těch rudookých orků, nebo jak chcete jinak líp přeložit, Red Eye Orks. Teoreticky bychom to mohli hecnout. Jo, a buď to teda jako... No ne, že probagovat, jo, ale prostě naběhnout, rozbídím ty vlajky, pak zmizet, vrátit se, oni se despawnnou. Ale dělat to nebudeme. Jo, jenom si prostě zapamatujeme, že tady mají pevnost. Jo, těšil jsem se, že tam bude zlato, jo, ale tak jsou tam orkové. Takže mám smůlu. A
Co bychom teda mohli jako záložní plán jak udělat tohle to samý, akorát na druhou stranu. Jo, ano, prošel jsem tím stínem, takže jsem nějaký debuff trošku schytal, respektive ne debuff, ale jenom jako, že jako nenaběhlo to na 100%, abych dostal debuff, tak bych to řekl. Jo, tady vidíme, že tam po schodech nějaký ork chodí. Ale fakt, kdybychom to hecli, tak bychom tady mohli mít jako vyloženě volnou ruku. Protože bychom se zbavili danger levelu, jo? Kdybychom tu pevnost opravdu vymlátili. Jo, ale nemyslím si, že bych to nějak v pohodě dal. Jo, bez toho. Dobře, tak tady cinkl, že tady někde je fragment. To je taky zajímavý. Jo, ale nemyslím si, že bych to dal. Bez toho, aniž bych měl novou zbraň, jo. Nebo ideálně, abych měl i armor, ale minimálně tu zbraň bych bral jako klíčovou. Jo, protože u toho bosse je to tak trošku jako DPS check. Jo, když ho prostě jako, to už jsme viděli, jo, že když toho bosse zabijete, tak vlastně ti goblini, nebo orkové a goblini, co se spawnují okolo něho, tak vlastně zdrhnou. Jo, takže je to o tom, co nejvíc toho bosse jako sundat. Nebo ideálně co nejrychleji ho sundat. Tak tady máme nějaký dřeva, ale zase leží to v tom fialovým. Tady máme nějaký věci, ale no, teoreticky někde by tady měl být fragment té Durinovy sekery, když nám to hra říká. Jo, mimochodem ano, máme tady Iron Wood na paletě, takže to můžeme pobrat. Rozhodně je to jednodušší, jak farmit ten Iron Wood, než rozbíjet věci. No a z této strany asi teda nic, respektive ano, můžeme tady jako, jo, hele, tady máme Muznakan, OK, to je dobrý, že jsem si ho všimnul. Jo, to bylo to teda čistě náhodou, ale to už tak bejvá tady u těchto věcí. Jo, respektive teda bych líp viděl, tak si sundám pochodeň ze zad a budu ji nosit v ruce. Jo, tady máme další Muznakan, výborně. Kolikže jsme jich potřebovali? 5, že? Takže máme 3, jestli se nepletu. Něco tady. Ne, tady vypadá, že nic moc není. Tady je to tak trošku jako hodně zničený. Ale ve výsledku asi taky nic. A jo, ono co často, nebo co mně přišlo, takže že jako celkem často ty muznakany potom jsou v jedné místnosti tak nějak jako naskládaný. A jako vy potom procházíte celou tu mapu, jo, což těch místností je potom třeba 10. Dobře, máme tady další psy. No pojďte na světlo, ať na vás jde vidět. No dobrý, když budeme trošku agresivnější, tak to na ně funguje. Jo, hlavně když sundáme jednoho, tak si hodně ušetříme práci s tím druhým. Protože proti jednomu cíli se vždycky bojuje líp. No vida, z tohohle dokonce padla i čistá kůže. Tak, tohle by bylo vyřešený. Pojďme se kouknout sem. Respektive zase vytáhneme světýlko. Co tu nemáme? Teoreticky máme tady spinning wheel. Jo, to bychom mohli s tím, co máme, postavit. Jo, a teď je otázka, jestli se nám to pomocí X-ka nechá zbořit.
nenechá, ale nechá nás to zbořit. Nechá nás to zbořit všechno okolo zatím. Včetně té stěny teda. No, dobře, tak ve výsledku asi to není tak geniální strategie, jak získávat materiál, jak jsem si myslel. Jo, ale ono to je ve výsledku jedno, jo, prostě... Něco málo jsme z toho asi získali. A stejně jako těch věcí tady jako... Materiály nejsou problém, tak bych to řekl. Jo, nebo když bych byl... Kdo to řekl, že zdroje nejsou problém? Byl nějaký Sobotka nebo někdo takovej. No dobře, tady žebřík vede očividně nikam. Takže můžeme skočit dolů. A... Když teda vylezeme ven... No, tak se můžem asi podívat trošku sem. Respektive když se nám podaří se držet tady nahoře. No, tak bychom nemuseli ani dostávat debuff. Jo, dobře, tohle je konce elfí dřevo, pěkný. Jo, nebo teoreticky, když vyběhnem sem. No, tak dobře, jak už ten debuff stejně máme. No, tohle umbasambu, tak to můžeme pobrat taky. Dobře, no, takže, ale tady Muznakan takhle ležel. Předtím jsem si ho nevšiml. Máme 4 z 5. Takže tohle bude taky jednoduchý. Respektive možná bude složitý najít ten pátej, jo, ale počkáme, až nám dotíká ta kledba, jo, protože ono není úplně dobrý. No, dobře, no tak nepočkáme. Jo, chtěl jsem říct, že není úplně dobrý s ní bojovat, ale... No dobře, tenhle byl nějaký načatej. Jo, trošku se tady ozdravíme na sluníčku. Hodíme do sebe nějaký sušený ovoce, ať se dohýlujem. A máme tady nějaký loot. Topaz. Black Diamond. OK. Tohle je zase železo, že? Jo, to je železo, OK. Adamant aktuálně moc nepotřebujeme. Tak pojďme do další místnosti. Tohle mě vždycky v hlavě zní We are dwarves and we are diggy diggy hall. Jo, a tohle je jiný typ místnosti. Tamhle vzadu už můžeme vidět ten velký stín toho trola. Takže tam, no, tam úplně se tlačit nebudem. Ale to, co je podstatný, tak tady máme zlato. Výborně. Tohle se povedlo. Jo, někdo by mě mohl třeba nařknout, že jsem o tom věděl, ale... Tohle je opravdu náhodně generovaný, takže na druhou stranu jako jo, prostě vidíte, že tohle prostě je zlato. Takže pojďme těžit zlato. Tak, můžem si zaspívat. Ancient cheeks cut from quartz, shadows cast from Arnor. With a glimmering undertone, flesh can be plundered, rock holds its own. Rock from the finest, sprung from the stone. Opal the iris, silver the bone. Mimochodem, tohle je nová písnička, tu jsem od něho ještě neslyšel. Takže asi ano, ok, beru zpět, co jsem říkal, že jsou autoři líní a dali tady jednu těžební písničku. Dali jich víc. Ale nevím, jak udělali ten systém, podle čeho si to ty písničky vybírá nebo ne. Jo, zároveň co, tak jsme dostali Ore Frenzy. Jo, jsme teda jako, tím, že jsme dostali Ore Frenzy, tak tím padá ta moje teorie, že Ore Frenzy dostáváte jenom tehdy, když jste v lokaci, která nemá danger level. No, tím pádem fakt nevím, jak to ta hra počítá, nebo jak to bere, čím to detekuje, podle čeho se rozhoduje. Jestli vám ten buff dá nebo nedá, jestli teda můžete přestat zpívat, nemůžete. Jestli teda zaspívá jednu nebo druhou písničku, jo, možná je to třeba podle lokace nebo podle mapy, ale nevím. Fakt nevím, je to pro mě velká záhada. Jo, anebo jsem to prostě spravil tím, že jsem mu zase přehodil ten hlas, jo, ale dal jsem mu zpátky dvojku, kterou jsme měli od začátku. Jo, a od začátku tam taky zpíval vlastně jednu písničku.
Tak jediný co, tak po očku teda budu koukat na ten danger level ukazatel. Protože nerad bych na sebe dropnul hordu, byť myslím si, že sem by se ke mně úplně jako nedostali. Takže by stačilo tady tak jako pár minut počkat. Horda by zase odhordila někam pryč. No, nebo bychom teda mohli zničit tu pevnost, ale to už jsem říkal, že to nedáme. Respektive... No, možná bychom to dali, ale musel bych být hodně šikovnej. Takže to nedáme. No, jak jsme na tom s tím zlatem? Kolik už máme? 30, 60... No, zase máme plný inventář bordelů. Tohle zahodíme... Respektive nezahodíme, ale... A tohle se nastakuje, tím pádem máme jeden slot volnej. Topaz potřebovat asi nebudeme, těch máme zatím dost. No, takže jako zlato, jako... Jestli si mám vybrat mezi jedním topazem a 30 zlatama, tak beru 30 zlata. Jo, protože to je pro nás 5 ingotů. 5 ingotů je pro nás, no, mění v tuhle chvíli. Vytěžíme tady, vytěžíme i tenhle kousek. Jo, můžeme, vyloženě si s těma plošinkama můžeme hrát. Jo, že si je takhle jako, takhle si uděláme jako lešeníčko, ale... Jo, samozřejmě tím, že tady je to zase v tom adamantu, tak berem i adamant. Jo, to... Teoreticky to tady můžeme vyčistit celý. Ono jde vidět, nebo... Jo, je to tak, že tato místnost je koncipována, že máte jako velkou čtvercovou místnost a máte v ní sloupy. No a v některých těch sloupech jsou takhle ty ložiska vlastně, jo. Takže potom, mimochodem ty ložiska jsou tady většinou velký. Takže jsem rád, že první ložisko, na který jsme narazili, bylo právě zlato. Protože železa máme dost. Jo, a to zlato je to, co potřebujeme na ty kazat ingoty, ale jsem rád, že jsme našli prostě velký ložisko, jo, že nebudu muset řešit, že tady jsme natěžili prostě pár kousků zlata a budeme muset jít dál a zase hledat a zase něco a tohle a tamto. No, vypadá, že tady kopu spíš ten adamant, než to zlato. Jo, tak tady už jsem si udělal díru dolů. Tak, dobré, hele, berem teda hlavně zlato. Kolik máme adamantu? 99. No, skoro 200, takže OK. To by nám mohlo na nějakou dobu stačit. Jo, radši taky zlata vezmeme radši víc než míň. Zase, když nám zbyde, nevadí, jo, když nám bude chybět, tak se mě nechce zase jako někam chodit těžit. Jo, tady zase frflají nějací orkové. Ale myslím, že sem na mě se prostě nedostanou, i když by chtěli. Jo, respektive, teoreticky by mohli, jo, prostě se na mě portnou, ale to oni umí, ale jako férově by se na mě asi nedostali. No, zas tak chytří nejsou, tak bych to řekl. Kdyby vylezli tady po tom mým žebříčku, co jsem si udělal. Ale ono je to fakt velký ložisko. Kolik máme? 6, 9, no. Hodně zlata. No, tohle nám asi bude stačit, jo, takže... Zapamatujeme si, že tady v této místnosti je ještě kus zlata, který kdybychom potřebovali, tak můžem potěžit. Tak tady ale skoč dolů, hochu. Jo, berem meč, berem štít. Jo. Mimochodem tady se můžeme podívat vlastně na design té místnosti, jo, že je to vlastně velká místnost a jsou tady ty sloupy. Jo, a takhle mezi těma sloupama prostě je občas to ložisko, jo, občas tam teda není nic. Občas je tady třeba mrtvej trpaslík, jo, a potom ten hlavní kříž, jako tam. No dobře, tady jsou vargové, takže tam ne. Mimochodem tady, že jsme v vedlejší místnosti, tak vidíme zase označený ten fragment té Durinovy sekery.
Jo, a teď zmizel a máme ho hledat, což je zase takový jako blbý. Jo, na druhou stranu on byl někde v tomhle baráku v druhém patře, jestli jsem dobře to jako zaměřil. Zkusíme po něm kouknout. Jo, někde tady. Jo, respektive tady jsme to jako procházeli, ale ten fragment jsme jako přehlídli. Ale tak jak byl, tak jak to vypadalo, tak je někde tady jako v tom vyšším patře, řekněme. Klot skrepy. Tady pod schodama, že by se schovával. Ne, tady není. Nechtějte po mně, abych se zase někam jako hackoval pomocí plošinek. Jo, protože tady očividně není. Tady jsou klockrepy akorát. Tak tu ne. Jo, tady taky nebyl. Pod schody jsem se díval. Dobře, tak skočíme sem. Jo, zkusíme ještě tady se teda podívat, ale... Tady je akorát sporák. Jo, mimochodem na ten nemáme materiály aktuálně. Jo, tady jako klockrepy brát můžem, ty budeme potřebovat na ty lepší látky. Jo, takže by byl prostě v této budově. Jo, ale tahle budova má schody, nemá schody. Má tady takovou díru. Tak toho. Tak toho zkusíme využít, respektive tohle úplně nevyšlo. Jo, ale tohle by vyjít mohlo. No a tady je ten fragment. Tyjo, tohle je schovka jak prase. Je tady ta ještě truhla. V ní je ranger stránka, což je OK. Ale tyjo, jako musíte si postavit plošinku a žebříček, abyste našli fragment. Jo? Respektive, co je tohle Elvenwood, tak naberem, abychom měli plný inventář. Kdyby to neukazovalo, to zvýrazněné, jo, a teda ono to nejde vidět, když jste v té místnosti, jde to vidět, když jste blízko. A nebo to jde vidět, když jste teda ve vedlejší místnosti, což je potom jako blbý. Tak bych to asi tady nikdy nenašel. Jo, pak jako tohle byla geniální schovka. Jo, a fakt by mě to asi nikdy nenapadlo, že to bude někde, kde není jako přístup. Jo, respektive, že si musíte postavit žebříček. No, ta hra má... No, má svoje... Jak to říct? Má svoje jako určité... Ne kouzlo, ale svoje určité mouchy. to je asi to správné slovo. Tak, vrátíme se do Morie. My jsme pořád v Morie, já vím, ale... Vrátíme se do naší základny v dolech Morie. Žádnou lesson se dávat nebude. No. Jo, tady pořád orkové mlátí trola a troll mlátí orky. Říkám, uděláme si kladivo a půjdeme je zmlátit všechny. To bude nejlepší. Tak tady trošku doskakovaly textury, což je nepříjemný. Hlavně tím, jak se ho donačítá, tak ta hra se prostě škube. No a... No, asi s tímhle vším můžeme se portnout. A pojďme vyrábět ingoty. Pojďme vyrábět výheň. Pojďme vyrábět válečné kladivo. Ať konečně máme pořádnou zbraň do téhleté lokace. Tohle schováme, tohle dáme na baťoch. Jo, ono tady moc světla není, jak ten krb jsem předělal, tak jak je zavřený, tak moc nesvítí. No ale co tady? Tak to
Teda kazat steel ingoty. Jo, teď mimochodem... Jo, vidíte, že když jsme spotřebovali ty blaze shroomy, tak teď tam dáváme normální uhlí, jo. To není, že by tahle ta forčka speciálně chtěla blaze shroomy. Je jí to jedno, jo. Prostě potřebuje nějaký palivo, abyste to vytavili. Tak tadyhle zlato dáme do truhly, to je v pohodě. Tady uklidíme... Uklidíme adamant. Řekl bych, uklidíme kameny. A ono to ještě vyjde. Adamant, říkám, teoreticky můžeme jeden snak u sebe nosit. Mám takovej pocit, že časem se z toho taky budou opravovat sochy, ale aktuálně nevím. Tady můžeme nechat asi ten snak toho elfího dřeva taky. Dobře, tak tady necháme i to umbasam dřevo. Tadyhle netopíří droppingy dáme sem. No a už je tohle patří sem, teda nepatří. Sem patří tyhle ty šutry. Už je a tohle patří sem. A poslední věc co, tak jsme si nalesli 9 masa, protože jsme prostě zabíjeli ty vargy. Uděláme si jídlo. Dokud na to myslím, tak se opravíme. Teda ten meč jsem opravdu nemusel. A dokud máme nějaký jídlo, tak se půjdeme vyspat. Jo, tím pádem by se nám měly dodělat ty ingoty. Jo, aspoň teda většina, tak přihodíme. Jo, budeme jich potřebovat víc, takže stejně dáme ještě klidně jednu várku. No, vidíte, zbylo nám 11 zlata. Tak můžeme se teda po cestě najíst. A hledáme sem. A abychom si udělali teda tu kovárnu, tak budeme potřebovat jeden ingot. That's all. Všechno jinak máme. No. Respektive, co já ještě udělám, tak od tady má tu forčku a ten gemcutter rozeberu. Jo, tím pádem tady máme nějaký místo na nějaký další věci. Možná teda... Tohle tady bude trošku zavazet. Takže to jenom posuneme někam, respektive co můžeme udělat. Tady si dát torčku takhle na zeď, respektive můžeme i tady. Jo, abychom to tady trošku prosvětlili. No a seberem ingot a postavíme si velkou forčku. Kde je? Tady. Jo, ona je, no. Velká forčka je prostě velká. Jo, takže možná budeme mít trošku problém, kam ji tady narvat. Jo, ona by se sem možná vlezla, kdybychom tam zase neměli tuhletu konvici. Mně se nechce vylívat 60 jednotek piva, jo, když jsme tam měli předtím 80. Přemýšlím, jestli se mi to tady chce celý nějak přestavovat. No jakože samozřejmě nechce, ale... Asi mi nic jiného nezbyde, než to přestavět, no. Takže tadyhle, tenhle ten krb, to vleze sem. Jo, takhle oheň k ohni. Postel. No, tady teda máme jako hromadu jídla, co se nám do inventáře určitě nevleze. Respektive budeme potřebovat tady jídelní stůl. Ten si můžeme dát sem, protože stejně nejvíc vaříme na tomhle ohništi. Čestu na jídlo. Kam sní, no. Je tady těch čest, už je hromada. Taky dáme takhle vedle toho stolu třeba. Jo, samozřejmě tady tyhle ty věci do toho zatím pošleme. No. Radši to sebereme všechno. Jo, což bude sice na několikrát, ale budíš. Tady jedna brambora. Dobrý, takže jídlo máme vyřešený. A tady se nám udělal trošku prostor. Takže doufám, že se to sem někam vleze. Mám všechny materiály.
mi řekni, že je to až tak velký, že to sem prostě nevleze. Tak dobře, tak ještě nějaký úpravy. Jo, tak jako zbouráme úplně všechno, už asi. Co to má za problém? Jo, jakože requirements splňujeme. A teď tam... Proč? Proč to tady jde a nejde to tady o milimetr vedle? Jo, to jsou takový jakože... Jakože... Proč? Proč? Jo, budeme potřebovat i tuhle tu malou forčku. To je trošku smutný, ale je to tak. Jo, budeme potřebovat i ten gem cutter. Jo, my tady, ano, máme nějaký nový recepty. Tadyhle na dimrilové kopí. Jo, tier 4 zbraň. Takže teoreticky, kdybychom postavili tohle a neměli žádný jiný recept, tak si můžeme udělat aspoň to kopí. Jo, tady teda nám chybí nějaký věci. A je tady teda recept... No měl by být tady, jo, jasný, tady na... Kazat army helmu, jo, ale... No, jako je to jako v podstatě tier 4 helma, která ale reálně je zase jenom tier 2. Jo, takže nevím, jestli se mi chce úplně dělat nebo ne. No a teď co všechno jsem si zboural a budu potřebovat postavit znova. No. Budeme potřebovat určitě tady loom. Včetně teda spinning wheel. Jo, co jsem si určitě zbořil byl workbench. Je tady málo místa. Dobře, tak začneme to skládat takhle do prostoru. Tak workbench a určitě tady opravářská stanice. No a runovej stůl ještě. Dáme třeba takhle. No, případně to potom přeskládám, ale... Co tady mám za nový věci, jo? To je ten čtvrtý fragment. To jsou ti orkové. Dobře, takže, co budeme teda potřebovat? Tak budeme potřebovat ingoty. A budeme potřebovat jeden fine leather. Naštěstí na to teď aktuálně máme přesně materiály. A díky tomu si můžeme vycraftit Khazad Maul. No, samozřejmě co uděláme, tak hodíme na něho tu správnou runu. Jo, mimochodem mám tady i runu Udula, která dělá cold damage. A dokáže ty nepřátelé tak nějak zpomalovat. Jo, ale ono co je blbý, jo, že bylo by fajn, kdybyste tu runu mohli přepsat. Ono to teda asi lorově, nebo jako, no, lorově nedává moc smysl. Jakože byste nějakou runu někde vepsali do zbraně a pak ji teda vyškrábali a jako udělali tam jinou. Jo, ale herně by to bylo fajn, protože by se s těma runama mohli víc experimentovat. Jo, že byste si nemuseli dělat po každý novou zbraň, abyste vyzkoušeli, co která ta runa potom reálně dělá nebo nedělá. To by nebylo úplně marný, jo. Tady mi zbylo nějaký dřevo. No, to pak zjistíme, co nám bude nebo nebude chybět. Ono teda naštěstí skrz ty budovy se dá takhle jako skákat, takže to není až zas tak hrozný. Dobře, tohle patří sem. A tohle odneseme asi na druhou základnu. No, asi jo. No a máme nový kladivo. Jo, takže máme tier 4 zbraň. Tím pádem se už nemusíme tolik omezovat, co se týče soubojů. A můžeme se vrátit. A trošku to zase pušnout dopředu. Jo, respektive, no, jasný, ještě jednu věc jsem zapomněl. Udělat si ten klíč k té balinově truhle. No, dobře, no, tak... sem a tam, proč ne? Jako asi kdyby, ne, ano, kdybych si to všechno postavil tady, v této místnosti, tak bych na tom byl asi líp. Jo, ale představte si, jak sem jako rvu tu forčku, jo, že? No tu furnejsku teda. Ta je prostě mega velká a je to prostě jako prostě šílený. Co jsem chtěl udělat, tak ještě si udělat ten klíč, jo, že? Na ten už taky máme materiály, jo, potřebujeme dva ingoty. Ale na to jsem zapomněl.
Jinak opravení jsme. Klíč máme. Nějaký materiály u sebe máme taky. Takže když na to přijde, tak jsme ready. Tak, skočíme teda teď už zpátky. Uděláme si asi nějaký jídlo. Když moc hlad nemáme, tak jsme unavení. Moc unavení taky nejsme. Takže, můžem udělat tohleto, jenom ať se trošku teda doplníme. No a co teda, tak si samozřejmě odemkneme tady čestu. Ano, a to je přesně ono. Budeme potřebovat tu Durinovu sekeru na boj proti stínu a musím ji teda skovat dohromady, až budu mít všechny části. Mimochodem, jo, zase nějaký tady drobnosti. Podstatný co, tak máme prohledat ten Dvaroudelf, ale to už jsme udělali, protože jsme už ten čtvrtý dílek našli. Jo, jsou to tady tyhle rozkazy pro Floyho. To je taky takový nevyskloňovatelný. Jo, fragment musí být v Dvaroudelfu. Prohledejte každou budovu, dokud ho nenajdete. Tady něco, nějaký resursy, jo, fine leather. Dobrý. Takže tohle bychom měli. A co se týče věcí, tak některý tady můžem asi nechat. Respektive tady, no, dobře, tohle můžem dát taky sem. Můžem sem dát asi i ten resin. No a chtělo by to teda, no počkáme těch 20 sekund na to jídlo. Jo, respektive takhle, co můžem, tak samozřejmě tady proskoumávat dál. Ale prošel bych tohleto město. Jo, co vím, tak jsou tam orčí kempy. Takže ty bychom mohli vyřešit. A když nebudeme mít úplně mega smůlu, tak najdeme ten poslední Muznakan. A díky tomu bychom teda dodělali i ty Muznakany. Jo, a zase mohli bychom si odškrknout hotovo. A nemuseli bychom se tím dál zabývat. A potom, no, jako pořešíme tam ty orky. Kdybychom to teď možná zkusili hecnout a zničili jim tu pevnost, tak bychom nemuseli moc řešit ten danger level a mohli bychom dělat víc bordelu díky tomu. To je lákavý, ale no, možná by bylo dobré se na to líp připravit, jako dát si buffy a tak. Na druhou stranu ono zase než doběhneme ze základny tam, To je na dlouho. No a teď je otázka, kudy tudy kam. Respektive tamhle vidíme jeden kemp přímo. Jo, takže tam bychom se teoreticky mohli vydat. A vyzkoušíme to. Hele, buď to půjde, nebo umřu. Co horšího se může stát. Jo, je teda otázka, nevím, na který posteli jsem spal naposled. Jo, protože tam se potom budu respawnovat. Ale ve výsledku je to jenom otázka jednoho portu přes Mapstone. Neřvi tady. Takže ano, máme tady orky. Kam ten ork zmizel? Byl tady hned, za rožkem. Jo, tady je. Jo, hned je to. Hned je to lepší damage. Tak. Vyřešen. Pojď další. Naštěstí jsem si všiml toho, co mi šel dozad. No a teď jsem na sebe samozřejmě dropnul celý to město, to tak vypadá. Jo, tihleti orkové už jsou poměrně tuzí, respektive nejsou to úplní jako blbečci. Jo, mají už nějaký no, jako bojový výcvik, by se dalo říct, ale... To je ta kytka, jak z něho vypadla. Jo, tady dokonce máme Uruky, což, no, jestli se nepletu, tak je to vlastně ten Sarumanův genetický projekt, vytvořit ideální válečníky, kdy vlastně taky křížil orky s lidma, takže potom Urukové, nebo takhle, jako skřeti a orkové a tak, mají trošku problém se slunečním světlem, jo. Což Urukové tenhle problém, myslím, že měli řešit. No, a myslím, že dokonce i řešili.
Jo, takže jsou to potom takový jako elitní Sarumanovi válečníci. Jo, ale teď to tahám z paměti, jo, takže tomu nemusíte úplně věřit. No, a tohle je přesně ono, jo, jako nevím, kolik těch skřetů tady na mě naběhlo. Jo, respektive orků. Ale, no, jako stálo mě to zase celý armor. No, takže dokud nebudu mít nový armor, což ještě chvíli určitě mít nebudu, tak jako každý setkání rovná se vracet se na základnu se opravit, anebo teda riskovat v dalším souboji, že jako to půjde do životů nějak víc. Jo, druhá věc je, že mi to samozřejmě naběhl mi danger level. Jo, mimochodem tady byli z tohohle kempu, takže... Vydal, už to jde na 3 rány. Odemčeme, a co tu máme? Stránku, jo, kazat ingoty, nějaký šutry. Respektive ten Anorin, myslím, že nám teď odemkl tuhle runu tu... Ihinaf. Zase. Trpasličtina. Krásný, ale nevyslovitelný jazyk. No, můžeme, jo, teď jsme vlastně na té druhé straně, kdyby tamhle je vchod. Můžeme asi zkusit ještě jeden kemp, jsme na Some Danger, to by mělo ještě vyjít. Jo, a ten jeden kemp byl někde tady. Otázka je vždycky, jak je to výškově, respektive myslím, že je pod náma. Jo, takže možná, když tady někde najdeme nějaký schody, tak se dostaneme dostatečně zase dolů. OK. Tak jsme na schodech našli orky. Jo, naštěstí to kladivo už je fajn, takže orkové nedělají už nějaký problémy. To je další runu jsme odemkli tím, že jsme něco sebrali. Jo, tady jsme u těch muznakanů, máme teda 4 z 5. Tím pádem, jo, když půjdeme tady, je to tady takový trošku bludiště, jo, tím jak je to vertikální. Jo, tak jedna věc je jako orientovat se v ploše, druhá věc je orientovat se v tom, jestli jste vůbec ve správném patře. Naštěstí jsem tady naběhal dost, takže už se považuji za jako lehkého poučeného lajka, kde už dokážu aspoň určit zhruba kudy jít, abych se někam dostal. Respektive už mám vyšlapané takové ty cestičky, jo, kdy už vím, že jako ano, když půjdu tadyma, tak se dostanu někam, jo. Jo, další věc teda jsou třeba takovýhle průchody, jo, který na první dobrou nejdou moc vidět. No, tady trošku ta hra má prostě problémy, respektive můj počítač s ní má problémy. Jo, tady je teoreticky nějaký můstek přes, tamhle potom důle vidíte, že tam teče nějaká řeka a tak. Jsou nějaké trpasličí ostatky. Ne, že bych je nechtěl brát, ale jako škoda místa v inventáři. Jo, jako toho místa moc nemáme, tady myslím Emerald nám odemkl tu runu. Teoreticky ty baráky můžeme zatím ještě jako prohledávat. Jo, otázka, jestli tady bude nebo nebude nějaký ten muznakan, ale... Dobře, tady máme coiny. No, stejně ono reálně se potřebujeme od tadyma dostat dál. Jo, což, nebo takhle, můžeme tady samozřejmě chodit, hledat muznakany, ničit orčí kempy a tak. Jo, to asi je teda jako záslužná činnost. Ale ve výsledku stejně se potřebujeme dostat dál, ideálně do další lokace. Jo, kde teda by měl být ten pátý Balinův kemp. No, pátý kemp Balinovy výpravy. Jo, a tam potom zjistíme lokaci vlastně toho posledního fragmentu. No a v momentě, kdy budeme mít těch 5 fragmentů, je tohle taky dobře rozpadený, jo, kdy budeme mít 5 fragmentů, tak můžeme dát dohromady tu Durinovu sekeru. Tím pádem budeme mít nějaký nástroj, jo, proti tomu stínu,
A zase, bude se nám asi žít trošku líp. Jo, jasně, to je takováhle boční ulička. Tak tady prasátko necháme v klidu. Jo, tady jsem se dostal někam, odkama moc jako cesta není. Respektive teoreticky by se ho dal asi seskákat tady po těch kamenech dolů. Když bych byl šikovnej. No, tak bych se možná nezabil, ale možná taky jo. No. To bychom mohli, tak si tady přes ten mostek udělat mostek. Jo, respektive takhle jako klasicky si to přeplošinkovat. No a viděli jsme, že tady si to štrádoval nějaký další ork někam. Jo, já teda jako zaběhnu spíš do těch budov. Jo, tady vidíte různě ty chodby a tak. Jo, na první dobrou je to fakt strašně nepřehledný. Kdybych tady fakt nestrávil jako dost hodin, tím, že jsem tady furt coural sem a tam, jo, tak už bych byl jako 100% ztracený. Jo, tady vidíte, že zase nějaký schody tam, jo, schody tady, můstek nad náma. Jo, tady je ten ork. Vyda, tenhle umřel bez větších komplikací. Tenhle by mohl umřít bez větších komplikací. Tak ještě nějaký ork? Ne? No tak jako fakt to vypadá, že když jsem je napuloval tamhle na začátku, tak se na mě seběhli z celé lokace. Jo. Je tohle je nějak easy. Ua, jo. Teď jsem se ho normálně leknul, jakože slyšel jsem ho, jo, že tady někde nějaký bude, respektive hlavně to, no jasný no. Hlavně to, že mě naběhl trošku víc ukazatel toho danger levelu, jo, takže jsem věděl, že tady nějaký ork je, protože to přesně dělá. Jo, teď samozřejmě bychom tady mohli bojovat s tou hordou, ale jako proč? Když hordě můžeme prostě zdrhnout. Jo, ještě tím, jak oni vždycky natahují ten útok, aby to bylo jako zřetelnější. Tak, když jenom jdete, tak oni vás nehitnou. Jo, nebo neměli by. Respektive můžete vždycky jako sprintovat, ale... Ale no. No, uděláme to asi jednoduše. Jo, vyřešíme hordu. Tady tím jako... Želvením se. Jo, že se prostě zaturtlíme, abychom to řekli krásně česky. A prostě zaběhneme do základny. Mimochodem, jo, vidíte, že i tihleti orkové, jo, tohle je zrovna nějaký hodně obrněný. Takže i tihle v té hordě potom jsou. Jo, ale prostě vyzdrháme sem. A zase použijeme fintu s kladívkem. Jo, respektive tyhle dveře bych si mohl předělat. Jo, aby byly adamantové, no, adamantiové. Jo, a tím pádem by vydrželi úplně neskutečně moc. A nemusel bych je tolik opravovat při té hordě. Klep, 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 klep. Jo, jinak prostě je to takový blbý. Nebo blbý. Jo, je to tak aspoň o tom, že jsou dveře a rám samostatně. Kdyby to bylo ještě jako jeden díl dohromady, tak fakt jenom takhle stojíte a jednou za čas kliknete, aby se vám to opravilo. Takhle aspoň musíte přejíždět zleva doprava. Jo, ale vidíte, že ta horda prostě nemá šanci se prokousat dovnitř. Jo, respektive kdybych je nechal, tak asi mají. Jo, ale jinak, když to opravujete takhle svědomitě, tak šanci nemají. Jo, respektive jako můžeme toho využít. Jo, opravit si armor, ať máme. Jo, a teď bychom samozřejmě mohli vylíst ven a bojovat s nima, jo, a tohle. A já vím, byly by z toho materiály nějaký, ale... Ne, my máme už všeho tolik, že...
vlastně aktuálně nepotřebujeme nic, než se zase posunout o kousek dál v té mapě. No, abychom ideálně teď jako míříme na to udělat tu Durinovu sekeru, takže no, to bych rád k tomu se dostal. Jo, a když tak koukám, že teď už ten díl je skoro u konce, tak myslím si, že v příštím díle se teda posuneme. Jo, protože aktuálně jsme tady v této místnosti, to je celý ten dvaroudel. A tady vidíte, že pokračuje cesta dál. A nebo jako jasný, i tady pokračuje. Ale ta mapa tady je tak generovaná, že já vím, že prostě tohle je cesta dál, tady bude tak jedna, dvě místnosti. A tady bude zase velká místnost. Jo, velká lokace. Jo, kam teda teď budeme mířit. Jo, problém jsou teda ty hordy. Jo, že bychom fakt jako první věc příště zkusili raidnout jim tu bázi. Jo, sice máme jako o týr nižší armor. Ale to by nemuselo být špatný, protože bychom přesně tyhle problémy vyřešili. Tohle je prostě strašný čízování té hry. Jo, že jako útočí na vás horda. Tak stojím u dveří a opravuju. Jo, mimochodem tady se ukazuje ta genialita týhletý lokace, že fakt stačí opravovat jenom tohleto, jo, protože tyhle ty boční jsou prostě nezničitelný, protože je to součást terénu. Co, ještě někdo? Baví vás to ještě? Nechcete si dát pohov? Jo, nechcete se na to třeba vysrat? No ono teda co, nebo čeho jsem si tak nějak jako všimnul, takže ono ve výsledku čím jste potom dál, jo, tak ten ukazatel nabíhá, nebo ten ukazatel nebezpečí mě přijde, že nabíhá i rychlejc, jo, takže potom toho můžete udělat jakože míň v té lokaci, že každá činnost nějak generuje ten hluk. Okay, špatný kladívko. Jo, vidíte, kolik tady těch tady zbylo. Jo, ale třeba ti normální zelení goblini tady prostě nejsou. Jo, na druhou stranu, takhle v těch úzkých prostorech, jo, to kladivo v kombinaci s tou jako hromovou runou, tak dělá neskutečnou paseku. No pojď sem. Nebudu si mlátit do vlastních dveří. Jo, vyřešený. Opravíme ještě jednou. Jo, a můžem to pozbírat. Jo, jsou tady metal fragmenty, jsou tady coiny, jsou tady nějaký další různé věci, jako nějaký skrepy a tak. Nějaký, no tady třeba safír nemůžem vzít, protože máme plný inventář. Rubín nemůžem vzít. Takže to vyřešíme takhle. Se prostě půjdeme vyházet do česty. Tak prachy sem, všechny tyhle ty, no tohle ne, ale všechny tyhle ty věci sem. Jo, tohle patří sem. A už máme zase dalších 11 ingotů. Jo, a to jenom tady, máme ještě něco v té druhé lokaci, takže. Jo, tohle orkyšky, jasný. Ty kloty jsem dával sem. A budu sem dávat možná i ty metal fragmenty. A můžem. Jo, plus teda padají z nich tyhle ty šípy občas. Což jako je fajn. Ale já bych byl rád, kdyby z nich padaly šipky, protože jako radši bych používal kuši. A, takže takhle si uděláme nějaký místo. Jo, ještě to, dobře, tak tady jsem se sekl takhle blbě mezi tu truhlu. Jo, to zase bych si mohl stěžovat, že ta truhla nejde rozebrat. Už mě trošku vadí. Jo, ale dobře, tak dolutujem tady tu hordu. Jo, mimochodem důvod, nebo myslím si, že proč toho lootu tady bylo tolik v momentě, kdy jsem otevřel ty dveře,
Jo, takže dopředu se vlastně drali takový ti malí goblini a ti velcí orkové prostě posekali, jo, což no, nevím, to AIčko by asi nemuselo mít zaplý friendly fire, jo, ale má, no, tak si na to stěžovat nebudu. A šutry sem, prachy sem. A jinak tyhle věci tak nějak. Tak nějak taky sem. No, asi takhle. No, hele, myslím si, že pro dnešek to bylo tak akorát. Jo, nechci, jako, rád bych ty epizody držel do té hodiny, což většinou se mi v této sérii nedaří. Ale příště teda půjdeme ještě sem do toho dvaru Delfu. A uvidíme, bochem nějaký tady ty nový věci. Uvidíme, co tam ještě teda najdem. Jo, mimochodem tím, že jsme přežili hordu, tak máme resetovaný danger level. A takže tam vyrazíme asi hned. Ale no, pro vás to bude další epizoda. Takže se mějte. Užívejte si života. Pokud se vám tohle líbilo, tak tam hoďte like. A my se teda uvidíme příště. Nepůjdeme pobít dalších pár orků. Takže nazdar.